Listen to the best radio. Listen to the World Radio. Your radio for national minorities. The sound that sets you free. Posloucháte rozhovor s karikaturistou Mirkem Tapírem Vostrým. Moderuje René Kekeli. A já už tady mám svého dnešního hosta, kterým je karikaturista Mirek Tapír Vostrý. Mirku, ahoj. Ahoj, ahoj. Mirku, prosím tě na úvod. Mirek Vostrý chápu. Proč Tapír? Tak Tapír, to je taková historie moje. Já jsem vlastně zakladatel nebo spoluzakladatel humoristického časopisu Tapír. Mm-hmm. A tak nějak se to ke mně prostě vsunulo tady tomu přízvisko a všichni to dneska používají. Dokonce mi chodí i pošta, takhle už označená. Takhle už rovnou si na to zvykli, jo? A neměl jsi někdy problém na úřadech třeba? No to ne, zatím jsem se s tím setkal, takže asi zatím pořádku. Jak dlouho se věnuješ malování, kreslení? Tak to už je hodně velká historie. Já jsem začal, nebo jako spíš datuju to od roku 98, kdy jsem začal s kresleným humorem a postupně jsem se přeformátoval na výtvarníka dětský literatury. Takže si zažil ještě takové ty dávné doby, kdy si kreslil do časopisů, které nějakým způsobem procházely ještě nějakým procesem než digitálním? Vlastně já jsem začínal tím, že jsem vlastně ty obrázky, ty jsem nakreslil na čtvrtku, že jo, tak jsem roznášel po těch redakcích, kam jsem nedošel, tak tam jsem to poslal. Aha. Takže ten nástup toho e-mailování přišel až později, takže pamatuju si to. No a dneska, když bys kreslil pro nějaký časopis, tak kreslíš stále na čtvrtku, anebo už to kreslíš v nějakým elektronickém tabletu nebo někde? Jo. Ne, už to na papír nedělám. Všechno už dneska dělám na ten tablet elektronický. Už to bylo tak náročný, ty kresby, co se týče třeba toho výtvarnictví, jak jsem říkal pro ty děti, že tam už bych asi ani se nedokázal uživit na tom papíře, protože spousta věcí upravuješ, musíš si to vrstvit v tom tabletu, aby si vůbec dokázal pak něco vůbec vytvořit. Takže je to jednodušší. Je to jednodušší, ano, ať se to nezdá. Já jsem si to jakoby pořídil, ten tablet, tak jsem si jakoby nadával, ježiš, já jsem takový, já se to jakoby nenaučím, že jo. No a nakonec mě to donutilo a dneska už bez toho nedám ani ránu. Je nějaký speciální ten tablet, specifický? Je to jenom iPad od Apple, takže... A je tam nějaký program grafický? Nebo? Je tam program a mě hlavně bavilo to na něm, že vlastně vidím pod rukou, jako by na papíře, co mi vyrůstá. Jo, já jsem nedokázal kreslit na ty grafické tablety, který když maluješ na stůl a koukáš někam jinam. Koukáš to na monitor. To jsem nedokázal. Já jsem to potřeboval prostě pod rukou jako papíru. Takže to vlastně mi tady ten iPad mi to vlastně umožnil, takže vlastně na něm tvořím. Takovou vsuvku. Je dobrý, že seš ostrý, že nejseš tupý. To jo, no. A já mám shodou okolností v lednu výstavu kresleného humoru tady v Praze, v Českém zase a mám to se svým kolegou Tupým, takže výstava Tupý ostrý. To je hezký. A pan Tupý dělá co? Ten dělá všechno. Ten dělá ten kreslený humor, hraje divadlo, dokonce imituje i toho Elvise Presleyho, takže takový multižánrovej. Ano. Takže vy budete Tupý ostrý tupý mít spolu výstavu. Ano. O čem bude? No, to jsme si řekli, že asi téma si nedáme, prostě bude volný mix, jo. My jsme to už jednou dělali spolu asi 2 roky zpátky a co se to setkalo s ohlasem, měli jsme celkem fakt jako hodně lidí, přišlo na tu vernisáž, což mě samotně překvapilo a prostě zdalo se nám, že to spojení těch příjmení už samo o sobě je humor, takže... To je nomen omen. Kam až nebo jak daleko vy dva nebo ty sám jdeš v tom humoru? Tak já teda ten humor jsem hodně upozadil, ne, že bych ho neměl rád, ale protože se tím kreslením živím, tak bohužel humor je dneska tak na úpadku, že se tím nedá živit. Nedá. Proto já vlastně jsem se jakoby zaměřil víc na tu ilustraci pro ty dětský čtenáře a tvořím vlastně všechno, co mi kdo zadá, ale ten humor je fakticky dneska už až na ty poslední koleji. Jako všude, jo. Jakože v těch časopisech, v televizích, ano, to víme, ale v
té výtvarné stránce to úplně upozorňují? Úplně, když se podíváš dneska do nějakých těch časopisů, tak tam nenajdeš žádný kreslený humor. Když už nějaký časopis humorem je, tak chtějí ty vtipy zadarmo s tím, že nemají na honoráře, což je bohužel i problém. Jako potom něco takového tvořit, že jo, když se tím neuživíš, nebo jsou třeba ty honoráře strašně nízké. Takže vlastně to, co ty vlastně tomu věnuješ ten čas, tak ti to vlastně nezaplatí. Takže já ho dělám, když mě osloví třeba do kalendářů, tak to je v pořádku, nebo ho dělám, když se chci odreagovat od těch dětských ilustrací, tak si nějaký vtip udělám a je mi jedno, že ho prostě dám zadarmo někam, tak asi tak. A v tom humoru, kdybys měl, tak jsou nějaké hranice, za které bys nešel? Tak nejdu do politiky, protože politika poslední dobou je dost jakoby náročná a když někam něco dáš, tak hnedka půlka národa tě začne šikanovat a nějakým způsobem slovně urážet a nejdu do erotických vtipů úplně až do nějakých těch extra, jako to, že někdo sedí v nějaký posteli, něco si říkají ano, ale nedělám nějaký erotický vtip. Jeden čas jsem kreslil do erotického časopisu a to už je strašně dávno. Jaký to bylo? To bylo zábavný? Bylo zábavný to, že jsem mohl si legálně domů kupovat časopis s touto tematikou, když jsem byl ženat. Aha, takže jsi měl to jak okecat. Ano, přesně tak. To je hezký. Ano, už je strašně dávno. Ta satira nám zmizela i z televize, i myslím si z rádia a vůbec z toho prostoru. To, co dělali Šimek s Bubílkovou, anebo to, co dělal Winter Neprakta, že jo, a tak dále, tak dále. Čím to je? Že na jednu stranu tady máme humor, který často, podle mě, aspoň hraničí až s fekálnostma, bohužel, a na druhou stranu se neumíme zasmát sami sobě někdy. O těch politiků ani nemluvím, protože v dobách, kdy Šimek s Bubílkovou měli své pořady, tak se někteří politici předháněli, aby u nich v tom pořadu byli. Nakonec to dopadlo, jak to dopadlo, ale jak ty to vnímáš s tím humorem? Chtějí se lidi bavit? Tak humor, a jak to třeba, když jsem říkal, jsem založil ten časopis Tapír, tak to vidím na tom, že lidi prostě si pro ten časopis nejdou. Oni si rádi ten humor prohlédnou někde na nějakých internetových platformách, Facebook a podobně, těch sociálních sítích, ale vyhledají si to, co se jim líbí, nebo to, co prostě narazí, tak to si přečtou, ale aby si šli koupit časopis, to už je pro ně něco navíc a hlavně my jsme zjistili, že vlastně dneska ten časopis už je retro záležitost. Mladí lidi už si takový časopis vůbec nekoupí. Ty mají dneska úplně jinou zábavu, co se týče toho humoru, že jsou to různý videa, reely, nebo se tomu všechno jmenuje. A my starší, my už se s tou elektronikou tolik neumíme, takže my si to jdeme kupovat. Takže ten Tapír vlastně a ty další časopisy, které existují, tak jsou dneska spíš dělaný pro tu starší generaci. No ale říkám, bavit se lidi chtějí, ale prostě dojít si pro časopis už je prostě pro ně taky asi něco navíc a radši si to přečtou někde na nějakém internetu. Ty jsi říkal, že budeš mít s kolegou Tupím výstavu v Českém rozhlase v lednu. Jak je to s těma výstavama? Je o ně zájem? Protože běžní výtvarníci, kteří malují obrazy, kreslí obrazy, tak ti problém nemají. Ale když třeba bys měl zájem někde vystavovat v nějaké galerii nebo v nějakém městském prostoru, jaké jsou reakce? Tak já když dělám nějakou výstavu, já to nedělám moc, protože jak říkáš ty, je s tím spousta práce a ta návštěvnost se mi nezdá až taková, aby potom nějakým způsobem se tomu člověk musel věnovat nějak častěji. Ale když už ji udělám, tak mi přijde, že jako celkem je zájem o to, co tvořím. Samozřejmě média se taky zajímají, tak což je nějaký těžší. Hlavně teda potom v tom mém kraji, tam přece asi člověk je víc známější než tady. Jsem zvědavý tady v té Praze, až budu mít tu výstavu, jestli tady bude taky nějaký takový podobný zájem. Ale jinak jako myslím si, že na tu výstavu ty lidi se přijdou. Jak moc je to navštěvovaný, nevím, úplně zase až to tak nesleduju, ale ty galeristi mi říkají, že jako lidi se ptají a chodějí, takže snad je to v pohodě. Milena z Prahy nám píše: krásný dobrý den, zdravím vás oba. Jak dlouho trvá, než pan Tapír namaluje nebo nakreslí jednu karikaturu? Tak když to dělám na akcích, já vlastně dělám ty karikatury dvojmo, nebo dvojím způsobem. Jeden je z fotek doma, tam potom to jakoby tu kresbu vymazlím, že jo, to můžu dělat třeba 3 hodiny. Prostě to. Když jsem na akci, tak tam ty lidi nemají čas asi k vám sednout, asi je tam u vás 2 hodiny, abyste nakreslili. Takže já dělám karikaturu na akcích do 5 minut.
Takový rekordman. No, jednou mě nějaký pán měřil, co jsem jakoby nevěděl, a když jsem skončil, tak říkal, máte štěstí, je to 4,50. Hele, a to se, Mirku, já vím, že se to dá, já jsem to byl svědkem, ale to se dá, tak říkajíc, aby na to ten autor měl trochu klid a zároveň tu invenci a ten nápad, když si k tobě sedne člověk, který ho si nikdy neviděl, když ho poprvé, tak fakt do 5 minut ho nějak vystihnout zároveň, aby se třeba neurazil. No, tak to s tím urážením, pokud jsem někdy někoho urazil, tak jsem teď dodatečně omlouvám, ale nikdy mi to nikdo neřekl. Asi 3 lidi, to mi to řekli přímo na místě, že se to dotklo, ale jinak jako dá se. Když se na toho člověka podíváš, tak okamžitě si najdeš nějaký styčný body, které víš, že musí zaměřit a musíš je tam prostě dát, a pak už to ostatní je už jen umáčka. Já dělám ty karikatury celkem jakoby laskavou formou, to znamená, že moc nedeformuji, moc jakoby nějak nezvýrazňuji to, co mají ty lidi na sobě jakoby jinak, jo, větší nos, větší uši a tak dál. A dělám tam ještě nějaký humor k tomu, že třeba je ve výskoku nebo tak podobně. A jsou lidi, kteří ti naopak řeknou, neudělejte mě realisticky, ale chci to, aby to bylo vtipně, abych měl větší uši, větší nos, větší hlavu, něco většího. Tak to se nestalo, spíš se mi tam sednou dámy a řeknou, že chtějí o 3 brady míň, o 20 kg míň a tak podobně, takže... My zapomněli, že nejsou u Rembrandta, ale jsou karikaturisty. Já říkám, takže uděláme Angelinu Jolie, jo, nebo takovýhleho. Jo, ale ne, zatím se mi jako tady to nestalo, většinou mi řeknou, že to nechají na mě. Co jsou ty styčný body, aby si toho člověka nějak vystihl? Tak když třeba můžu zmínit třeba Pokáče, tak tam je to jasný, že jo. Plešatá hlava, brada, fousy, tak tam ani nemusíš dělat moc karikaturu, a když si podíváš na jeho třeba některé ty klipy, tak tam je to vlastně udělané tak, že to není všemu karikaturu, ale všichni poznají, že v tom klipu běhá on, že jo. Říkám, myslím, že konci běží nějaká reklama s ním, kde on taky tam má nějakou takovouhle jakoby kresbu. A pak jsou lidi, kteří prostě jsou dost těžký, protože nemají na sobě nic, co by se mohlo jsou to třeba hezký mladý holky, kteří jsou ještě na make-upovaný, takže nevidíš vrásky, nevidíš nic, a ty se kreslí hodně špatně, nebo miminka, to je prostě úplně katastrofa, jo. Ale dá se to, musíš si prostě najít, říkám, oči, jestli jsou daleko od sebe, blízko od sebe, nos velký, úzký, tenký, že jo, takovéhle věci. Prostě najít si tam ty body, které ho prostě nějak vystihují, no. A děláš jenom lidi nebo i zvířátka? I zvířátka, ale ty většinou teda už pak jako jsem fakt komiksově, jo, že se nesnažím trefit přesně toho jejich pudlíka, ale udělám pudla, ale prostě udělám ho fakt, jako že víš někde, já nevím, v nějaký pohádce, nebo jo, je to prostě komiksová postavička, víceméně. A oni v tom poznají samozřejmě toho svého pejska, protože je barevně stejný, je to ten samý druh psa a podobně. To mi jednou někdo říkal, že výhodou i pro fotografie a pro výtvarníky jsou zvířata, obzvlášť psy a kočky, proti lidem, protože když slečna nebo paní nebo pán, a hlavně u těch žen, přijde každý den, taky může vypadat jinak, že se jinak nalíčí, jinak se tváří a tak dále, že ten pes a kočka vypadají relativně pořád stejně. Dokud třeba nezestárnou nebo nemají nějaký úraz, ale to je možná výhoda, ale pro tebe je spíš nevýhoda, když je někdo hezký, souměrný. Právě, ano, já říkám, já potřebuji opravdu ošklivý lidi, kteří jsou pro mě hezký, ale já to nemyslím zle, ale já si říkám, pro mě jsou zajímaví lidi, kteří mají určitý nějaký zvláštnosti na obličeji. Ať už je to velký nos, malý nos. Jo, 3 nosy a 2 nosy. No, pak je horší. No, nechceme se nikoho dotknout. Nicméně, teď si pustíme písničku Daru Rollens a Petra Pana a potom si budeme povídat dál a dozvíte se třeba, koho všeho Mirek už karikaturoval. Je to správně karikaturoval? Ano. Že jo, řekl jsem to dobře. Ladíte World Radio, 11 hodin 15 minut. Tak máme tady 11 hodin, skoro 20 minut a stále je tady můj host Mirek Tapír Vostrý. My jsme si teď povídali o těch karikaturách, o té jeho práci. Kreslíš tuškou, fixem, čím nejradši? Tak jak už jsem řekl, do toho tabletu, takže tam vlastně... Ale když na těch akcích? No a já na těch akcích, ano. Tak to já si to předkresluji tuškou, následně vemu lihový fix a pak to vybarvím modovkama. Obyčejně, prostě jednoduše. A nebo to jen tak necháš, jakože když to chtějí černobílé, tak to nechám černobílé, ale většinou jako oni si to přejou, aby to bylo barevný, což jako je asi i lepší, hezčí.
Jak je to třeba o známých osobností? Já jsem třeba s tou mimo jiné zažil Václava Neckáře, který ho si kreslil na jedné takové naše společné akci v létě a ta karikatura se mu velmi líbila. A koho ještě si měl štěstí takhle stvárnit? No, teď se mi poštěstilo, nedávno probíhal v Karlových Varech karlovarský filmový festival Pohádek. Tam jsem měl možnost kreslit pana Nárožnýho, pana Satranského, Jiřinu Bohdalovou, Vidru, Václava a pak pana Čenskýho. Takže tam jsem si zakreslil do Aleluja. A jednou jsem maloval i Tomáše Kluse. Aha. A následně se pak ta karikatura vydražila asi za 30 nebo 50 tisíc pro nějakou holčičku nemocnou, což bylo úžasné. Co lidi právě jako Jiřina Bohdalová, Petr Nárožný a další, jak reagovali na ten výsledek? No, všem se to jakoby, aspoň mi to zdálo, aspoň mi to tak říkali, že se jim to líbilo. Jen paní Jiřinka řekla, že jsem mu udělala moc tlustou. Takže ještě jsem mohl ubrat, jako, ale jako smála se, takže doufám, že to přijala. Vzala si tu karikaturu? Vzala si. Tak třeba někde doma visí, Jiřino, pochlupte se. No, u těch osobností, ale tak je to jednodušší, když víš, jací jsou, nevidíš je poprvé, nebo vidíš je poprvé naživo, ale víš, o koho jde, anebo máš ostych právě, aby se třeba neurazili. Takhle, nevím, to mají ostatní kolegové, ale pro mě je mnohem těžší malovat někoho takhle známého mediálně, protože máš ho v hlavě už zafixovanýho, nějakou podobu, víš, jak vypadá a najednou před tebou sedí ten člověk a ty ho musíš dát na papír, ale tam podle mě bojuje, ten mozek bojuje s rukama a jako, mám s tím prostě mnohem víc práce a tam bych si troufl říct, že to za těch 5 minut nestihnu, protože fakticky se s tím mořím. Neříkám, že u všech, ale u některých se prostě mořím, protože tam mi přijde, že prostě ten mozek si neumí poradit s tím, jak s tou myšlenkou, jak ho znám a jako tak jakoby kreslím, jo. Ale zatím se mi to vždycky podařilo, tak snad je v pohodě všechno. Petra z Pardubic píše: krásný den, chtěla bych se zeptat, jakého politika jste někdy maloval a jakého byste někdy nemaloval nebo nekreslil? Já teďka matně přemýšlím, ale já jsem asi žádného politika neměl šanci kreslit. Asi se přede mě nikdo nesedl. Jednou si pamatuju, že jsem byl na nějaké akci a okolo procházel pan Klaus mladší. Aha. A já jsem se, jako přiznám se, že jsem měl fakt obavy z toho, že si sedne a tam jsem si říkal to, abych už nebyl nějak na hranici potom urážky, protože on asi ví, že jako tam by se asi neurazil, ale tak to na štěstí si nesed. Ale jinak jako asi politiky jsem nekreslil. A koho bych nekreslil? Ježišmarja, tady bych asi do toho nezaváděl, protože bychom se dostali do výčitek, že jsem ten takový makový, radši to nebudem probírat. A je nějaký tvůj sen, koho by si rád kreslil, ještě se ti to nepovedlo, nebo ať už z českých, slovenských nebo zahraničních osobností? Co by tě potěšilo, nebo co by tě bavilo? Tak mě by třeba se líbilo, kdybych mohl třeba nakreslit celou skvadru Azuru z Cimrmanského divadla. Cimrmani. To by se mi líbilo od pana Svěráka až po ty všechny ostatní pan Čepelka a tak dál. To by bylo asi můj sen. To asi úplně není problém zařídit. A z těch slavných světových? Tak tam ti nevím, mně by se líbil takový typ, jako byl Freddie Mercury, protože ten se maluje krásně, že jo, ale z těch žijících, Madonna by mohla být zajímavá, ne? To asi jo. A ještě někdo? Tak teď třeba takový Rowan Atkinson, Mr. Bean. Jo, ano, to je dobrý. Toho jsem dokonce jednou i zkoušel a už nevím, jaký příležitosti, ale byl ten je fakt hodně dobrý, ten má ty rysy tak jasný, daný, že... Ty bys ho kreslil s tím autíčkem, nebo? Já jsem maloval s tím medvídkem. S tím jeho kamarádem. A nepřemýšlel jsi někdy udělat takovou mini galerii svých karikatur právě těch velkých osobností, jako je Freddie Mercury, jako je Elton John, jako je třeba Madonna a tak dále, a do toho třeba nějaké ty komiky, víš, jako nakreslit je tak jako... Ten nápad už mi zraje v hlavě hodně dlouho, chtěl bych to udělat, ale říkal jsem si, že bych to asi spíš udělal na nějaká plátna, jakože by se to třeba mohlo potom vystavit někde a už jako aby to nebyla nějaká obyčejná reprodukce, to potom někde se někdo vytiskne, takže
Mám doma koupený plátna, mám doma koupený barvy, ale zatím na to jen koukám a práší se na to, takže musím se k tomu nějak dokopat. Ten čas na to není, pořád se něco děje a já prostě nemám vůbec kdy si tomu sednout a nějakým způsobem to udělat. Ale to asi zase jen výmluva, že jo, člověk ten čas najde. No tak jasně, člověk se k tomu musí nějak odhodlat, ale ty v podstatě nemáš prostorový omezení. Ty můžeš kreslit malou jako i obří karikaturu. Ano. Takže to u tebe nehraje roli. Nehraje roli, ale většinou je lepší, když máš toho prostoru víc, jo, na ty karikatury, protože já třeba maluju na těch akcích na A3, formát A3, aby tam byl ten větší prostor. A4 už je pro ně malý, já jsem potom to rozmáchnu a zjistím, že jsem tam nevejde půlka obličeje, takže je lepší ta A3. U těch dětí si říkal, že to je trošičku problém, obzvlášť u miminek, protože oni nemají mimiku. No právě. Téměř žádnou. Než se začnou smát, to je asi jediná mimika. Ještě je někdo takový, nebo něco takového složitého, to se fakt dělá blbě, takzvaně? No tak říkám, ty děti, ale pak, když ke mně přijdou, prostě, jak jsem říkal, ty moc hezcí lidi, no, že jsem nedávno byl nějaký akci a tam si mi sedly 2 holky a ty byly víceméně úplně stejné, jako dneska ty holky mají to stejný image všichni a já jsem na nich nemohl najít žádný rys, já jsem se tam s tím mořil jsem se, ale jo, dal jsem je nakonec. Ale... Jako obě? No, obě, no. No tak to mají výhodu, že si prohodí ty karikatury, jak je to jedno, protože... No, víceméně, ano, holky byly hodně podobné. Tak jsem říkal, dneska ty holky mladí se prostě jsou všichni stejné. Těžko hledám nějaký potom rozdíl, jo. Takže asi takhle, no. A jsou jednodušší muže nebo ženy? Nebo kdy? Ale to je mi asi jedno, víceméně. Tam, jak říkám, tam záleží na tom, jestli ten člověk má něco trošičku zajímavější, což on teda považuje asi za nějaký ošklivost svou, ale mně se to líbí, mně to potom jde líp. Byl někdo někdy, na koho vzpomínáš, tak specifický, že jsi si jako řekl, a tak tohle bude oříšek, nebo naopak, nechci říct, že byl vošklivý, ale někdo tak výrazný, nebo měl takovou anomálii, že si říká, tak tohle je takový jako... Až takovej depejdak tam nebyl nikde, ale měl jsem, nebo chodím často na sraz motorkářů, Harley Davidson, takovýhle ty. A to jsou tak tvrdý, nebo ostrý rysy, víš, oni mají ještě i knírky, takový dlouhatánský všelaký. Tam prostě, kdybys nechtěl, tak to nemůžeš zkazit prostě. Tam prostě ty tváře jsou tak dokonalý. Oni mají, říkám, ještě ozdobený těma všelakýma knírkama a nevím čím vším, takže tam se vždycky vyřádím, no. Je hodně v módě tetování a když někdo to tetování má třeba v obličeji nebo někde, tak přiznáváš ho do těch karikatur nebo minimálně? Zatím se mi to nestalo, aby to měl na tak viditelném místě, že by to musel tvořit, ale na rukách většinou. A tam potom buď se jim omlouvám, protože to by trvalo díl než celá ta karikatura. Mají ty tetování složitý, ale udělám tam třeba nějaký takový náznaky, flíčky, oni jsou s tím spokojení, ale zatím se mi to ještě nestalo, abych musel někoho malovat takovýho, který by to měl opravdu v obličeji a musel. Jo, když třeba děti jsou v nějakých akcích a namalují si obličej, jo, a přijdou si ke mně a tam si sedne očičkama na obličeji lišku, tak pak nevidím rysy, že jo, takže maluju přímo i s tou liškou, ale jinak ne, no. Nebo když má někdo piercing nose. Jo, tak to tam zachytávám, no. Na to jsou potom už oni jakoby háklí, že tam není, že jo, takže když mají nose, tadyhle na pisku, tak nartu, tak to tam dám, no. Rozbrčel nebo rozesmál si někdy někoho, když jsme ukázal pak to finální dílo? No, povedlo se mi spíš naštvat jednu paní, to byla maminka zrovna nevěsty. Aha. Tak jsem si říkal, tak asi dneska půjdu bez honoráře. A bez výslužky? ale ten táta byl tak nadšený, ten to chtěl prostě... Ten si to prostě vzal, že se to pochlubit čem. Boženko, konečně tě vidíme, jak vypadá. A ona mu to vytrhla z ruky, fakticky na ferovku mu to vytrhla z ruky. Zmuchla tu A3 do velikostí poštovní známky. A prostě nebyla prostě s ní řeč, jako vůbec. No, pak mi tam přišli uklidňovat, ať si s tím nedělám, že paní je taková normálně. takže to v pohodě, no. To třeba nechápu, že lidi, kteří nemají smysl pro humor nebo nejsou až tak otevření, si sednou na to židli nebo na to křeslo a vůbec si jako nechají, protože oni si fakt jako myslí, že budou jako od Rembrandta. Ale já říkám všem, vždycky říkám, když si někdo ke mně sedne, tak musí být smířený s tím, jak vypadá. Ano. Není možný prostě přijít a říct, já ty uši tak velký nemám a on má tak velký, že by mohl obrat se vítr. Jo. Prostě nejde, jo. Já pak nemůžu prostě
se samozřejmě udělat jinak, protože už to tam samozřejmě nechytím, že jo. To je obracet vítr, to je krásný terminus, technikus, to budu používat. Já jsem teď taky viděl nedávno takového mladého muže a teď mě právě zaujal tím, jak obrovský a odstátní měl uši. A to jsem si říkal, protože ty uši se samozřejmě s věkem zvětšují, tak říká, chlapče, to běž bude 60, 70. Tak chudák, tak nevím, co s tím, ale takhle, plastičtí chirurgové by si možná poradili a zgustli. Co ještě jako chystáš, že do čeho by si se pustil v rámci toho kreslení karikaturu vůbec? Tak já říkám dlouhodobě, že vlastně poslední asi věc, která se mi ještě nesplnila, je animovaný večerníček. Aha. Já už jsem si tak nějak splnil, chtěl jsem, abych měl omalovánky, mám je. Chtěl jsem, abych ilustroval knížky, mám kalendáře, taky věci, ty se furt opakují, ale ten večerníček mě nějak furt míjí. Teď teda jsem narazil na jednoho pána, kterýmu jsem ilustroval nedávno knížku, byl to nějaký čertík Mikulášek, a on ji dokázal dostat díky teda pomocí inteligence dostat jakoby do filmu, ale bohužel nepoužil moje postavičky, pouze mu byly inspirací, jo, takže to, co vlastně je v té knížce, není potom v tom filmu. Ale já tam poznávám některé věci tam jsou vidět, tak jsme se domluvili, že bychom možná zkusili nějakou takovou pohádku udělat, on totiž je ještě provozovatel i kina, takže on tam potom může promítat, tak uvidím, jestli se mi to podaří, ale chtěl bych prostě nějakou takovouhle animaci, aby ty děti si mohly opouštět před svaním nějaký takovýhle pohádku. No, můj. Někteří malíři měli v minulosti problém a možná stále mají, že někdo napodobuje nebo je falšuje. Objevují se falza. Lze i u tebe třeba napodobit tak, že by to hypoteticky laik nepoznal? Dneska s tím nástupem té umělé inteligence si myslím, že asi jo. Už jsem dokonce někde někoho zaznamenal, to byl můj kamarád, že mi říkal, že si s vámi zkusil udělat nějakou kresbu podle mě, a opravdu mu to vyplivlo můj styl jako podobný, jo. Mám tam určitý nějaký věci, které jsou mně podobný, které mě nějaký jako vystihujou. Takže si myslím, že postupem času tady to bude možný nejen u mě, ale u všech dalších. Ale jako já zase tu kresbu nemám tak složitou, si myslím, aby někdo zdatnější, kdo umí kreslit, ji dokázal napodobit, takže si myslím, že platí teda tady takový ten úzus té hlášky z pelíšku, jak říká Stella Zázvorková, když se rozbije ta sklenička, nebo nerozbije a skláři nebudou mít co žrát, tak a karikaturisti a výtvarníci nebudou mít co žrát. No, v mém případě to asi platí, protože já se neříkám, že jsem starý, ale prostě mě trošku už ten vlak ujíždí s tou technologií, novou nástupem. A já nemít syna, tak 90% to, co dělám na tom tabletu, neumím. Jo, že mi to vždycky ukáže, nainstaluje, to tam já pak o tom pracuju. A prostě jakmile teďka nastupla ta umělá inteligence, kterou všichni používají a vidíš to, že ti ubývají práce, protože ty, co ti žádali o plakáty, tak najednou vidíš, že si je tvoří sami na nějaký inteligenci. Jo, takže je možný, že někteří výtvarníci nebudou mít co žrát. A ty, co si dokážou jakoby tu umělou inteligenci pojmout jako přítele a že jim pomáhá, tak ty budou fungovat dál, si myslím. Já říkám, že umělá inteligence je jako oheň nebo jako voda, dobrý sluha, ale zlý pán. A samozřejmě teď se bojí dabéři, bojí se herci jako takový, protože už i tady se cokoliv zkouší. Si se představ, že dubbing do 2 let údajně skončí, protože je to už tak daleko, že dneska třeba Tom Cruise nebo Brad Pitt natočí film, oni mu dají o nějaký ten $1 milion navíc, spíš pár desítek milionů dolarů navíc a on stejně dělá ty posynchrony, že jo, takže namluví ten film a oni díky umělé inteligenci přepnou ten jeho hlas třeba do 150 řečí. V Číně bude čínský Brad Pitt, v Čechách bude český, v Americe bude anglicky, ve Španělsku bude mluvit španělsky a pořád to bude Brad Pitt. Což jako svým způsobem je geniální, na druhou stranu je to šílený a na druhou stranu řada dabérů, nejenom našich českých, asi nebude mít práci. Přesně tak, já třeba si hodně často pouštím audioknihy a teď jsem přišel na to, že mi
že mi nějaký divný, že ty knížky, co tam jakoby jsou, najednou, že mají takový zvláštní jakoby intonaci, že jo, a pak jsem pochopil, že tohle to asi už dělaný inteligencí umělou, protože to není ještě ono. Říkám, tak to je škoda, protože já třeba strašně poslouchám Igor Chmela a takovýhle, prostě, když něco bylo a prostě to je prostě pryč. No, myslím si, že pokud umělá inteligence ještě není tak dokonalá, aby uměla pracovat s emocema, proto je to znát, ale třeba zprávy už na některých rádiích nebo v některých televizích, dokonce myslím, že Prima nebo kdo už zavedl svoji AI moderátorku, hlasatelku, tak prostě ten čas nebo ten vývoj asi nezastavíme. Bohužel. Máme 5. listopadu, 11 hodin 35 minut, stále si povídáme, venku není úplně ideální počasí a proto, abyste se trošičku vrátili do léta, tak si dáme jednu takovou hezkou písničku, jmenuje se Úzo. Úzo je klasické tradiční řecké pití a velké úspěchy s ním slaví Vincent Gross, což je taková švýcarsko-německá mladá popová hvězda, tak zavřete oči a myslete na to, že ležíte třeba někde na pláži a upíjíte úzo. Ladíte World Radio. Tak my tady máme další část našeho povídání s Mirkem Tapírem Vostrým. 11 hodin a skoro 40 minut, blíží se nám poledne. Teď je tady otázka od Petra z Třebíče. Pane Vostrý, jak je to s pohádkami? Kdybyste měl udělat celou knihu pohádek postavenou na vašich karikaturách a na vtipných hláškách, dalo by se to? Výborná otázka. No, jako samozřejmě dalo by se. Já bych asi zvolil takový ty starý známý pohádky o vodnících, o čertech, o vílách a takhle. A nějaký hlášky, to by se dalo vymyslet. Samozřejmě teď jsem mi trošičku zaskočil, teď nejsem schopen asi takovou hlášku žádnou vymyslet. Ale určitě bych byl schopen a byl bych rád, pokud nějaký takový máte, tak se zkuste ozvat. Já můžeme spolu zkusit něco vymyslet. A mě napadlo, jak jsem taková kreativní duše, kdyby si udělal knihu postavenou na hláškách z filmu a doplnil je karikaturama. To by taky bylo zajímavé. On už tady něco takového podobného udělal a to vlastně byl na vtipech pan Troška, že? Ano, to byl Kameňák. Ale jo, šlo by to. Jako, určitě by se s tím dalo pracovat. No, dobrý námět. Když Zdeněk Troška chystal Kameňák, já jsem byl teda u toho, tak dal výzvu a přišlo mu asi 10 000 vtipů v první vlně, asi 20 000 vtipů v druhé vlně, 2/3 byly neprezentovatelný, takže pak se ustálil. Takže možná, kdyby si vybral ty nejlepší, nejznámější, a nebo naopak ne už tak známý filmový hlášky. Teď napadlo, tady koukám, na mě vyběhla Halina Pavlovská, její rady. Jo. Ano. Že já? Tak kdyby si vybral její rady a doplnil karikaturama, já myslím, že... To by bylo zajímavý. No. Dobře, tak já něco zkusím a můžeme se potom pobavit příště. Jo, já myslím, že by se to dalo hezky vymyslet, mohla by z toho být i zajímavá výstava. Když nekreslíš, chceš si taky někdy odpočinout, tak co tě baví nejvíc, co tě naplňuje? Tak, teď otázku jsem se bál, protože já když odpočívám, tak zase kreslím. Ne, já si tam se, ale jako opravdu, já vlastně u své práce zároveň i relaxuju. Jo. Samozřejmě jsou chvíli, kdy jsem z toho tak unavený, ale to spíš z toho, že třeba to zadání je strašně složité. A spíš unavený oči, ne? Oči, hlava, ty úplně cítíš takový ten horko z hlavy, tak si musíš prostě odpočinout, pojít se třeba projít, aby si zase trošičku tu hlavu odlehčil, ale jinak jako svým způsobem se u té práce já vlastně bavím, je mi dobře, takže jako nejsem z toho nějak, jako, že bych si od toho musel odpočinout. Já vždycky si dělám srandu, že když třeba jsem někde nějaký těch karikaturách, nějaký akci, tak když si mě ptají lidi, tak říkám, no já jsem si přišel k vám odpočinout od kreslení, protože kreslím to je vlastně něco jiného a je to jiný způsob a nemusím přemýšlet nad tím scénářem, který jsem třeba dostal k nějaký knížce a je strašně fakt složité někdy pochopit to zadání písemně, jak to vlastně ten dotyčný chce. A kolikrát oni teď třeba ani neví přesně, samozřejmě neznají, jak se co kreslí, takže si tam poručí některé věci, které se prostě už absolutně není schopnost to nakreslit, takže musíš s nimi komunikovat, že tu ilustraci třeba uděláš o pár detailů menší nebo takovýhle. Takže ano, někdy jsem unavený, jdu se projít, ale jinak jako spíš můj koníček je mým zaměstnáním, takže furt kreslím.
Hanka z Ústí nás zdraví a ptá se, pane Vostrý, kreslíte taky na dovolených, když třeba ležíte na pláži a jde kolem vás nějaký pán s nějakým velkým nosem? Tam se snažím nekreslit, zaprvé mi to manželka už ani tomu nechce dovolit a já třeba mám už pokynut nutkání, že by si něco takový nakreslil, ale jak říkáte, já třeba jdu po obchodě a kolikrát se přestěnu, že koukám po těch lidech až asi už moc, že už se i otáčejí, co to je za uchyla, ale já mám prostě takový ten defekt, že prostě já vidím člověka a říkám, ten by se mi krásně maloval, ten by byl super. Nebo pak řeknu, ježiš, paní, doufám, že vás nikdy nepotkám, protože vás se nebekvát, že nakreslil. Jo, takže tak. A tomu se říká, víš jak? Tomu se říká postižení z povolání. Tak, já jsem nemohl to slovo najít. Jo, takže opravdu třeba na té dovolené, jak říkáte, tak tam prostě, když vidím nějaký známý, spíš zajímavý obličej, tak říkám, ten by šel, ten krásně. A jak je to s rodinou? Máš vykreslenou celou širokou i blízkou rodinu, nebo kovářová kobyla chodí bosa? To druhý, jo. Jako mám tam nakreslenou manželku akorát doma. Co říkala, když jsi takhle nakreslil? Hele, líbí se jí to, má to vystavený, tak to znamená, že to asi se jí líbí. Jinak jsem jakoby rodinu ještě vlastně víceméně nekreslil, to je pravda. Aha. A v té rodině byl někdo, komu se to jako nelíbilo? Tak to, že tam občas byly nějaký ty kritiky, znáš to, ne, že když, hele, ale to bys měl udělat nějak jinak, ale jako víceméně spíš jako mě podporujou a líbí se jim to, takže doufám, že to tak bude. No a říkáš si, co bude jednou, až ty tady nebudeš nebo malovat nebudeš, máš pokračovatele někde v rodině? Tak mladší syn hodně dobře kreslí, ale ten asi teda, pokud půjde touto cestou, tak ho spíš vidím někde v nějakých komiksech. Ale takových těch pro ty opravdu ne ty děti, jasně, ale pro ty dospělí, to jsou fakt jako zajímavé kresby, až úplně někdy žasnu. Takže pokud on s tou stopou půjde, tak si myslím, že v komiksech jsou uplatní. Musí se s tím talentem člověk asi narodit. Asi to nelze moc naučit, protože já třeba tatínek krásně maloval a já když namaluju prasátko, je to pejsek, když namaluju pejska, je to prasátko. A nikdy jsem, jako domeček jsem ještě zvládnul a takové ty věci lidi vůbec. Co musíš mít? Musíš mít to prostorové vidění, musíš mít tu schopnost jako přesně vrstvit a vidět to v tom 3D. Ten talent tam asi nějaký být musí. Tomu se prostě nevyhneš. A já když jsem třeba koukal na mý kresby, když mi všichni říkali, že mám talent, jak jsem šikovnej jako malý kluk. A já jsem ty obrázky viděl, tak říkám, proboha, kde ten talent byl, to je hruza. Jo, ale asi jsem tenkrát prostě převyšoval své vrstevníky, dejme tomu. Jo. Takže ono opravdu jako talent nestačí, musíš pořád cvičit, jako to je se vším, že jo, zpěvák, herec. Takže čím víc kreslím, tak tím se jako člověk zdokonaluje. No ale jinak to jde, no. Teď jsem trošičku se zamotal, teď nevím, co jsem se ptal. Jestli se tomu dá naučit, nebo se to fakt musí jako... naučit, jako co se musí, ano. No tak já jsem kdysi vyučoval i kreslení a zjistil jsem, že třeba lidi vidí tam příklad kytičku a on ji není schopen ani nakreslit podle toho, co vidí, jo. Tak já říkám, je potřeba se naučit, aby ten váš mozek dokázal to, co vidí, přenést na ten papír. To znamená, když ta kytička má 5 listů, nemůžeme udělat 6, když to řeknu hodně zjednodušeně. Takže ano, musíš se to učit, musíš se naučit koukat na to, co vidíš, tak se musíš naučit prostě přenést. A je to trošičku pracný, ale to je všechno. Co chceš dělat, musíš se vždycky naučit, aby to prostě bylo dokonalý. Mně jenom napadá, jakože když karikaturista by třeba dostal zadání od nějaké firmy, která třeba vyrábí auta nebo něco podobného, jestli by si dokázal třeba kreslit modely tak, aby z nich šla vyrobit třeba auta nebo výrobky v 3D tiskárně nebo něco, co vlastně jako sice nesplňuje úplně to, čím ty seš, ale přenést se v rámci toho svého povolání o kus dál, jestli by si jako byl pro, anebo by si řekl, ne, to není můj šálek čaje. Takhle, ono už se něco takového podobného děje. Ne, že bych teda dělal pro nějakou firmu jejich auta a podobně, ale oslovili mě to různé firmy, třeba dokonce nějaký dopravce,
a chtěli omalovánky pro děti, které budou formou jakoby propagace, že tam, jo. A já jsem musel přesně vykreslit jejich vozový park. Až takhle. Jo, tak samozřejmě u toho byly i postavičky, že jo, nějaký to, ale já jsem tam vykresloval přesně jejich vozový park, pak jsem maloval zase nějak pro jedny lázně, teď si nemůžu vzpomenout, myslím, že Liberda, tak jsem maloval jejich budovy. A to jsou ale budovy, to není jako panelák, to jsou prostě, to jsou sochy a takže jsem vykresloval, no to bylo něco příšerného, pak mi to dokonce vraceli, že tam chybí 2 okna ještě, tak jsem si musel ty okna spočítat. A jo, takže jako něco podobného už jsem zažil a je to celkem častý jev, že pro nějaký ty filmy malují něco takového, ale je to více takový technický kreslení pak už, no. Kde jsi říkal, že máš mít tu výstavu s panem kolegou Tupým? Tady v Praze, v Českém rozhlase, to je Vinohradská, říkám to dobře, tak by to mělo být od 12. ledna. Ano. Tak to mám s Radkem Tupým a pak mám ještě, jsem součástí výstavy v Berouně, která začíná 7. ledna. Teď mi jmenuje knihovna, myslím, Berouně a tam nás je 5 celkem, těch kreslířů. Tam už pan Tupý není teda, tam už jsou jiný. Takže od 7. do Berouna nebo od 12. ledna můžete vyrazit tady do Prahy, do Českého rozhlasu, podívat se na hezká díla a nebo si můžete zkusit dneska sednout ke stolku nebo jen tak vzít si desky a namalovat někoho ze svých blízkých a uvidíte, jestli vám to omlátí o hlavu a nebo řekne, to je skoro jako od pana Tapíra Ostrýho. Jasně, já se to do hrobu nevemu. Mirku, já děkuji za to, že jsi přišel. Jo, děkuji za pozvání. Ať se daří, přeju hlavně zdraví, hlavně ať, teď se mi chce říct hrozná blbost, ale hlavně ať tě nepotká třeba Parkinsonova choroba. No, protože ruka se ti třást nesmí, ať prostě pořád ti to maluje, kreslí. Já zdravím všechny posluchači, děkuji, že nás poslouchali a díky za pozvání. Já děkuji moc.